Když se řekne Motorola 68000, vybaví si každý a tady ST, Amigu, ti z větší fantazií, Macintosh, případně Sinclair QL. Existuje ale počítač, který X6800 má přímo v názvu. Vyšel sdílen Sharpu, je to Sharp X68000. Zapomeneme teď na chvilku na hry a podíváme se, co umí ještě jiného. Počítač dával dohromady stejný tým jako Sharp X1, čili po zapnutí síťového vypínače se sice dosvítilo napájení, ale počítač nic nedělá, je opět potřeba zapnout ho tlačítkem vepředu na čelním panelu. HumanOS je podobný MS-DOSu, ale je kompilovaný pro Motorola 68000. Vidíme staré známé příkazy a na staré známé příkazy též reaguje. K dispozici je i BASIC, všimněte si 128 volných kilo pro BASICový program. Nezdá se to, ale tento krátký BASICový program je špatně a nebude fungovat. Přesvědčíme se. A chyba. Tento tvar je správně. Počítač totiž nevěděl, co to je A. U Nextu je přece jasné, který cyklus má zacyklit, protože samozřejmě cykly nemohou být křížené. Vždycky je vnořený a vnořenější a ještě vnořenější. Takže když počítač ví, který cyklus uzavíráme, není potřeba mu to sdělovat a už byl vlastně další příkaz, který se vykoná až po vykonání celé smyčky for next. Nahráli jsme krátký BASICový program a teď si ho vylistujeme. A abychom viděli, co jsme to vlastně nahráli, můžeme si jej i spustit. Vidíme kurzor myši, který se myší pohybuje. A můžeme s ním provádět jednotlivé akce na spriteu. Při zaneprázdnění se kurzor změní v přesýpací hodiny, ale stále se jde pohybovat. Nezajímavou věcí není ani samotné vypínání počítače. Jak víme, vypíná se v podstatě softwarově tlačítkem na čelním panelu, takže po jeho stisku abych nezapomněl, ta pověstná výsuvná klika na přenášení počítače opravdu slouží k přenášení počítače.